Prahu na Slovensku je dnes dejiskom ďalšieho významného podujatia pretekov majstrovstiev sveta jednotlivcov kontinentálneho semifinále. Už podľa pôvodného rozpisu mala byť táto prvá jazda odštartovaná asi pred 3 minútami, ale bol vylúčený Zoltán Hajdú z Maďarska, ktorý pretrhol pásku a 3-krát vošiel do pásky. Takže máme na trati Sándora Tihániho, ktorý je teraz na prvom mieste. Druhý je Rif Saidgariev zo Sovietskeho zväzu a tretí Andrej Polen z Nemeckej spolkovej republiky. Sándor Tiháni bezpečne na prvom mieste. Pre dnešné preteky mal pripravené 2 stroje, 1 GM a 1 Javu a zdá sa, že sa toto poradie nezmení. Jazdci vchádzajú do posledného kola. Sándor Tiháni potvrdzuje svoje kvality a suverénne v tejto jazde víťazí, získala 3 body, 2 body získal Rif Saidgariev zo Sovietskeho zväzu a 1 bod Andrej Polen z Nemeckej spolkovej republiky. Slovo odovzdávam Pavlovi Rybovi do depa pretekárskych strojov. Srdečne vás vítam aj ja zo Žarnovice, z tohto stredoslovenského mestečka, ktoré má 6500 obyvateľov, známe svojou preglejkou, ktorej vyrábajú dýhy, parkety, drevotriesky. Toto mesto žije síce plochou dráhou, ale už od rána medzi fanúšikmi, ale aj medzi pretekármi sa tu samozrejme hovorilo o včerajšom skvelom víťazstve československých reprezentantov nad Kostarikou 4-1 a postupe medzi 8 najlepších na svete na majstrovstvách sveta vo futbale. Budeme sa spoločne pozerať na kontinentálne semifinále jednotlivcov na plochej dráhe, rozdelené na 2 časti. Tá prvá bola už včera v poľskej Bydgošči, tam zvíťazil náš Antonín Kasper a okrem neho ešte do kontinentálneho finále, ktoré bude 12. augusta v Nordene, v Spolkovej republike Nemecko, postúpil aj Zdeněk Tesaš. Tu nás sa zišla vynikajúca konkurencia, Maďari Tiháni, Hajdu a Adorian, Rys a Lauš zo Spolkovej republiky Nemecko, ale aj naši, Brhel, Matoušek, Chalina, takže uvidíme, ako to dopadne. No a vzhľadom na to, že je pripravená druhá jazda, odovzdávam slovo opäť na komentátorské stanovište. V druhej jazde uvidíme Roberta Funka z Rakúska, Gerharda Rysa z Nemeckej spolkovej republiky, jeho krajina Klausa Lauša a československého reprezentanta Pavla Karnasa. Sem do Žarnovice pricestovali jazdci z prvých kôl v západonemeckom Abensbergu a v maďarskom Miškolci. Po 20 jazdách ostane v hre iba 8 najlepších, ktorí postúpia do kontinentálneho finále, ktoré bude 12. augusta v Nordene v Nemeckej spolkovej republike. O novom majstrovi sveta sa rozhodne 1. septembra v Bradforde v Anglicku, kde bude štartovať 11 pretekárov z interkontinentálneho finále a 5 najlepších pretekárov z kontinentu. Tu sa pozeráme na Pavla Karnasa, ktorý bude v tejto druhej jazde štartovať z toho najvzdialenejšieho miesta na štarte, teda pri Mantinelli. Štartmaršál Jozef Kubán, ktorý už túto funkciu vykonáva dlhé roky, zoraďuje jazdcov pre touto druhou jazdou. Všetko je v poriadku a na prvé miesto sa dostal Klaus Lauš z Nemeckej spolkovej republiky, ktorý jazdí s motocyklom Goden a Gerd Rys, jeho krajan, na ňo v týchto chvíľach útočí, ale pri výjazde zo zákruty je najrýchlejší Klaus Lauš a tam je tvrdý boj o ďalšie miesta. Pavel Karná sa dostala v týchto chvíľach na 3. miesto, čo by znamenalo
jeden jediný bodík pre tohto československého reprezentanta. A posledný je Robert Funk z Rakúska. Klaus Lausch stále suverénne na čele a Gerd Riss ho stíha, ale zdá sa, že Klaus Lausch, tento skúsený reprezentant, bude mať dosť síl, aby tomuto náporu odolal. Z tejto jazdy odstupuje teraz Robert Funk. Na našich záberoch to nevidíme, ale teraz je tu cieľ a 3 body získava Klaus Lausch, 2 body Gerd Riss a 1 bod si pripíše Pavel Karnas. Z opakovaného záberu sa pozeráme na štart tejto druhej jazdy. Tu bol ten tvrdý súboj dvoch reprezentantov Nemeckej spolkovej republiky a vyšiel z neho víťaz tejto jazdy Klaus Lausch víťazne. To sú krásne zábery, spomalené, ktoré divák ani nemôže postrehnúť. To je víťaz tejto jazdy, ktorý už je so svojím motocyklom TP pretekárskych strojov. Číslo 5, to je Robert Funk z Rakúska, ktorý v tejto jazde vypadol pre poruchu svojho motocykla Java. Robert Funk si priniesol do Žarnovice 2 javy toho staršieho typu javy s označením 8, 9, 7. Mnohí jazdci už tu majú i javy nové 8, 9, 8. Přátelé, čeká nás třetí jízda dnešního programu, kterou můžeme nazvat super jízdou, protože se v ní utkají 3 loňští světoví finalisté z Mnichova. Takže si pojďme říci, že od vnitřního okraje nastupuje Bohumil Brhel, Československo. Dále Roman Matoušek, Československo, tedy 2 závodníci, kteří nás letos reprezentují v britské lize. Brhel v týmu Kingslinu a Matoušek v Coventry. No a hned vedle Matouška bude stát současný nejlepší jezdec kontinentu, Maďar Zoltán Adorjan, kterého jsme viděli výborně jezdit před týdnem v Praze na Markétě při semifinále dvojic. Je to také vítěz toho prvního kola, které se jelo v Abensbergu v Německé spolkové republice. No a u mantinelu je připraven Sándor Ujheli, tedy další špičkový maďarský závodník z Miškolce. Vy, kteří se zajímáte o plochou dráhu, jste si všimli, že právě tento muž, Zoltán Adorjan, má úplně novou kombinézu, tedy vyměnil tu svou typickou zelenou barvu za bílou. No a když jsme u těch módních doplňků, i tento jezdec, Roman Matoušek, má kombinézu novou, i když se právě do této jízdy na poslední chvíli převlékl do staré, možná je pověrčivý a vzal si tedy tu, která mu přináší úspěchy v dosavadním seriálu mistrovství světa v Abensbergu. Matoušek skončil 5. a tedy postoupil. Takže ještě jednou 3 účastníci loňského světového finále. Tady sledujeme Bohumila Brhela, který se vrátil z Kingslinu, kde si velice dobře vedl, především v posledním závodě proti týmu Belví, kde remizovali jezdci Kingslinu 45-45, ale vše je připraveno ke startu. A Roman Matoušek na čele. Druhý je Brhel, až třetí Adorjan. Ale Adorjan útočí vnějším obloukem, ale nestačí to zatím na Brhela, to znamená Matoušek. A teď se Adorjan dostává před Bohumila Brhela, to znamená Matoušek, Adorjan, Brhel, Ujheli, 4. A Adorjan útočí na Matouška, podívejte se a vede. Přátelé, tak maďarský závodník teď vnějším obloukem předjel jak Brhela, jak Matouška a dostává se do vedení, takže Zoltán Adorjan v současné době jezdec Debrecenu měl startovat v letošním roce v lize Německé spolkové republiky za tým Nordenu, ale ještě se v barvách tohoto týmu neobjevil, naopak tam zase hostuje jeho krajan Petikovič. A podívejte se, jaký obrovský náskok si Zoltán Adorjan vypracovává. 28letý jezdec, loňský vítěz kontinentálního finále v Debrecenu, tedy na domácí dráze si vybojoval jasný postup a Bohumil Brhel útočí na Matouška. Teď se dostal dokonce svým předním kolem na zadní Matouškovo, ale Matoušek jeho odrazil, jestli se blíží do cíle. První
Adorian, druhý Matoušek, třetí Brhel a čtvrtý Ujheli. To je pořadí v této jízdě, takže se podívejte, jak si ještě podává ruku Roman Matoušek se svým velkým soupeřem Zoltánem Adorianem. Stejně jako před týdnem na markétě byl tentokrát maďarský závodník úspěšnější. Ještě jednou se podívejte na start. Naši odjeli velice dobře, i když Brhel tam měl problémy s motocyklem, trošku to s ním zacvičilo, ale Adorian se dostal vnějškem nejprve před Brhela a potom zaútočil i na Romana Matouška. A nebývá zvykem, aby si náš závodník nechal toto líbit a poměrně snadno se nechal od Zoltána Adoriana předjet. Ovšem, popravdě řečeno, porážka od tohoto maďarského jezdce v současné době v žádném případě není ostudou. Už jsem říkal, že Adorian vyhrál v Abensbergu a tady se na něj můžeme podívat. Při nedávném závodě poháru mistrů v Loniku v Itálii skončil na druhém místě za vynikajícím Dánem Nilsenem a právě proto jsem řekl, že je to v současné době nejlepší jezdec kontinentu. Pochopitelně do evropského kontinentu nepočítáme dánské, švédské závodníky a britské, kteří jedou tu druhou skupinu, no a budou do světového finále postupovat jiným způsobem, a to finálovým závodem, který se pojede jednak v Coventry, to bude tedy mezikontinentální finále, no a potom interkontinentální v Fjelstadu v Dánsku. Připravena je jízda čtvrtá, v ní se představí od vnitřní dráhy zkušený italský jezdec Armando Castagna. Vedle něho bude stát Petr Vandírek, Československo, další náš jezdec Vladimír Kalina a nováček v letošním mistrovství světa Zsolt Bessermanni, maďarský jezdec, kterého si někteří z vás možná pamatují z loňského seriálu juniorů, poháru, míru a přátelství. V letošním roce Bessermanni startoval i v seriálu mistrovství světa juniorů a postoupil do semifinále. Tady to je Castagna, zkušený italský závodník. V současné době si můžeme připomenout, že jezdí za tým La Favorita, je mu 26 let a vede po 2 závodech italské mistrovství, nazbíral 40 bodů, za ním je potom Furlaneto a Dal Chiele, ti jsou dnes tady v Žarnovici v roli náhradníků. Petr Vandírek vedle Castagni je favoritem této jízdy, uvidíme, jak se mu daří, ale Kalina tam najel do pásky, odstartováno, Castagna dobře odjel, vede před Vandírkem, třetí je Kalina a čtvrtý je maďarský závodník, zatím si stále Ital udržuje vedoucí pozici, ale Petr Vandírek bude útočit. Zatím to zkouší vnějškem. Podaří se při výjezdu, ještě vede Ital. Kalina s mírným odstupem třetí a maďarský závodník nováček Zsolt Bessermanni už se spokojil a teď dokonce upadl. Naštěstí to byl velice lehký pád, nic se nestalo, takže se můžeme věnovat tomu souboji. Stále vede Armando Castagna. Petr Vandírek tam teď chytil díru, jak se říká, a hned na to doplatil. Vladimír Kalina se před něho dostal, tedy pardubický závodník před pražského Petra Vandírka. Petr Vandírek jede letos teprve svůj 7. závod na ploché dráze, to znamená, není zdaleka tak rozježděný jako ostatní závodníci. To by se mohlo projevit nájezd do posledního kola. Vandírek opět útočí na druhou pozici Kaliny a podařilo se mu aspoň na chviličku, když Kalina je teď vnitřkem rychlejší. To je krásný souboj 2 našich závodníků do posledního kola o druhou pozici, takže si řekněme, že Armando Castagna zcela jasně vítězí. A kdo bude druhý? Kalina. Ano, Kalina druhý, Petr Vandírek třetí. Maďar Zsolt Bessermanni upadl ze 4. pozice. Podíváme se ještě jednou na start. Armando Castagna z vnitřku odstartoval nejlépe a po celá 4 kola ukazoval svým soupeřům záda. Řekněme si, zatímco ještě sledujete další záběry z opakované jízdy, že ta první série nám nepřinesla žádné podstatné překvapení, až na to, že byl v úvodní jízdě vyloučen Hajdu, ale to už má opět slovo Pavol Ryba. Na štartovej čiare môžeme si ešte pripomenúť, že každého pretekára uvidia diváci tu v Žarnovici na štadióne Levy pri televíznych obrazovkách 5 krát. Poradie celkové sa určí podľa súčtu bodov v jednotlivých jazdách. 8 najlepších pretekárov postupuje do kontinentálneho finále a pretekár na 9. mieste bude náhradníkom. Tu sa pozeráte na tých jazdcov, ktorých uvidíme v 5. jazde. Je to Zsolt Bessermanni z Maďarska, ktorý nezískal v prvej jazde ani 1 bod. V
Sándor Tiháni, taktiež z Maďarska, ktorý prvú jazdu vyhral, takže má 3 body. Robert Funk z Rakúska neprišiel do cieľa svojej prvej jazdy, takže nemá ani 1 bod, a Zoltán Adorian z Maďarska, ktorý taktiež svoju jazdu vyhral, takže je to jasné. Dvaja maďarskí reprezentanti Tiháni a Adorian jasnými favoritmi tejto jazdy. Robert Funk pôvodne štartovať nemal, mal tu byť v Žarnovici ako náhradník, ale pretože sa zranil Piotr Švist z Poľska, tak štartuje Robert Funk. A Zoltán Adorian potvrdzuje svoje kvality a po rýchlom štarte už si získal niekoľkometrový náskok a je na prvom mieste. Za ním Sándor Tiháni, ďalej Zsolt Vössermény, no a posledný je Rakúšan Robert Funk. Zoltán Adorian, ktorý v prvom kole tohtoročných majstrovstiev sveta v Babelsbergu suverénne zvíťazil, patrí najväčším favoritom aj dnešného kontinentálneho semifinále tu v Žarnovici. Jazdci sú v poslednom kole, takže Zoltán Adorian si pripisuje 3 body, Sándor Tiháni má 2 body, Robert Funk sa nakoniec dostal na 3. miesto, takže má 1 bod a Vössermény je bez bodu. Odovzdávame slovo opäť do depa pretekárskych strojov. Počkáme si na jazdcov, ktorí nám prídu. Pozrieme sa trochu bližšie na Zoltána Adoriana. Hovorili sme už, že naši reprezentanti v minulosti sa často sťažovali na to, že nemajú zahraničné motocykle. Možno sa pamätáte na éru Veslejkov. V súčasnosti sú to motocykle GM a Goden, ktoré sú najlepšie, ale on stále zostáva verný tejto jave, na ktorú sa pozeráme. Jeho kolega mal trochu problémy, ujheli so spojkou v prvom zápase, no a tu sa máme možnosť pozrieť na Zoltána Adoriana. Vidíte, ukazuje na ruky. Zrejme trať mu celkom nevyhovuje. Rozprával som sa s ním pred pretekmi. Povedal, že cez preteky žiadne interview nie je ochotný dať, takže navrhujem, aby sme sa pozreli ďalej na ďalších jazdcov. Tu je Zoltán Hajdu, ktorý mal tie problémy so spojkou, ale jeho mechanici mu ich okamžite opravili. So štartovým číslom 1 Sándor Tiháni z Debrecenu, ktorý pozeráme sa na motocykel GM Giuseppe Marzotto, Talian, ktorý bola kedy jazdil pod cudzím menom preteky, pretože bol veľmi mladý a rodičia mu to nechceli povoliť. Tu nám pozeráme sa na hlavu válca, vidíte ten rozdiel, uší ako pri našej jave, hlava nie je až taká veľká, aj keď výkonovo motocykle GM majú podstatne menej koní ako javy, ale veľmi dobrý točivý moment, priebeh, takže idú, ako sa hovorí, zo spodu, už pri tých 2000 obrátkach majú výkon, prenos sily na zadné koleso. Toľko teda pohľad na GM a opäť má slovo komentátorské stanovište. Na programe je 6. jazda dnešného popoludnia. Tu vidíte, koho v nej uvidíme. Je to Petr Vandírek, československý reprezentant Bohumil Brhel, ďalší náš reprezentant Rif Saidgariev zo Sovietskeho zväzu a Klaus Lausch z Nemeckej spolkovej republiky. Je tvrdý súboj a náš Bohumil Brhel sa dostáva na 3. miesto. Po ňom na 1. mieste je Petr Vandírek. Takže Petr Vandírek, Bohumil Brhel, Klaus Lausch v týchto chvíľach na 3. mieste a Rif Saidgariev zo Sovietskeho zväzu na mieste 4., ale tam sa
bojuje o to tretie miesto, o to, ten jeden jediný bodík a v týchto chvíľach sa dostáva sovietský reprezentant na tretie miesto, ale je to aj súboj o prvé miesto, ale Petr Vandírek si stále drží vedúcu pozíciu a Bohumil Brhel na ňo stále útočí. Petr Vandírek, viac do posledného kola. A Bohumil Brhel v týchto chvíľach sa dostáva na úroveň Petra Vandírka, ale zdá sa, že... Ale predsa! Takže Bohumil Brhel v posledných miestoch, v posledných metroch, 3 body, Petr Vandírek získal 2 body. A sovietský reprezentant Rif Saidgarev jeden jediný bodík. Tu sa pozeráme v spomalených záberoch na tie dramatické momenty štartu tejto 6. jazdy. Tu boli vyslovene, tam aj niečo odletelo z jedného z motocyklov, takže bol tam vyslovene kontakt medzi Saidgarevom zo Sovietskeho zväzu a našim Brhelom. Číslo 10 to je Bohumil Brhel, víťaz tejto jazdy, takže má spolu po 2 jazdách má 4 body. Petr Vandírek má 3 body. A hneď po dojazde hovorí svoje dojmy Evženovi Erbanovi, trénerovi našich reprezentantov. Snáď jednu vetu o štadióne a o trati tu na Žarnovici. Je výbornej kvality a dlhá je 400 metrov a rekord drží Antonín Kasper. No a tu sa pozeráte na ten rozhodujúci moment predchádzajúcej jazdy, kedy sa dostal Bohumil Brhel pred Petra Vandírka a pripísal si 3 body do konečného súčtu. DJ-jockey, spievák, majitel baru, plochodrážník a ještě automobilový závodník. Co je všechno možné stihnout? Ale pojďme se věnovat té další jízdě. Diváci ožívají, protože v ní nastoupí jejich oblíbenec Roman Matoušek, bude stát u vnitřního okraje. Vedle něj si stoupne, tady sledujeme Gerda Risse z Německé spolkové republiky. Vedle Romana Matouška se připraví Armando Castagna, který je zatím nejúspěšnější z tohoto kvarteta. Získal 3 body. Gerd Riss, 7, bude stát dále vedle Armando Castagnino a až u mantinelu je připraven Zoltán Hajdu, kterému jde opravdu o hodně, protože byl v té první jízdě vyloučen, neměl poruchu na spojce, o tom už Pavel Libor hovořil a najel opakovaně do pásky, nebyla to tedy chyba tohoto závodníka z Miškolce, ale technická porucha. Jinak Zoltán Hajdu patří k favoritům tohoto závodu, vždyť si vedl velice úspěšně v prvním kole v Miškolci, kde na domácí dráze zvítězil. Tady v záběru Armando Castagna, podívejte se, jak tento jezdec má kombinézu plnou reklam. Italská liga by se měla pro příští rok otevřít i pro zahraniční závodníky a už si někteří naši vyjednávají smlouvy, ať už do Itálie nebo do Německé spolkové republiky, Norska či Polska. Takováto konfrontace je jistě velice užitečná. Roman Matoušek. Až u trávníku stadionu vše je připraveno. A velice dobře opět odjel Castagna. Podívejte se, Matoušek je druhý, Riss 3. a Hajdu 4. Takové je pořadí v první zatáčce, ale Riss útočí vnějškem a dostává se na druhou pozici a teď dokonce před Castagnou na chviličku na první, takže kdo bude blížší ve výjezdu? Castagna, Riss, Matoušek a Hajdu. Tak maďarský závodník, který tady má i svůj transparent, teď vypíkali k hořkosti, ale Roman útočí dobře na Risse a podařilo se mu na chviličku, i když teď ten souboj prohrál. Castagna, Riss, Matoušek a Hajdu, velice hezká, dramatická jízda. No a když jsme se před závodem bavili o možnostech Armando Castagni, trochu jsme tohoto závodníka podcenili, opravdě řečeno. Gerd Riss na místě druhém, 4.
Abensperku z prvního kola, ty dokonce útočí na Kastaňu, jezdci jsou v posledním kole, ale asi se už toto pořadí nezmění a nás by jeden jediný Matouškův bod mohl mrzet. Takže se podívejme, jak si Ital Armando Castagne jede pro 3 body, vše je jasné, Gertrys druhý, Matoušek třetí, Hajdu čtvrtý a teď nevím, jak to s tímto závodníkem bude vypadat dále. To je velice nepříjemné pro Zoltána Hajdu, 29letého nejzkušenějšího maďarského závodníka, který tady vyhrál zlatou přilbu slovenského národního povstání v roce 82. A vy se podívejte ještě jednou na ten start, kde si opět vedl Armando Castaña, dobře jako v té první jízdě, má v tuto chvíli na svém kontě 2 vítězství, plný počet 6 bodů. Roman Matoušek si připsal tedy 1 bod a má na svém kontě body 3. Gert Rys 2 body, celkem 4. No a o Hajdu už jsem hovořil, ten je zatím bez bodového zisku. V první jízdě vyloučen, ve druhé byl takto neúspěšný. Zoltán Hajdu je jediným maďarským závodníkem z té špičky, který jezdí i dlouhou plochou dráhu. Loni byl 9. ve čtvrtfinále. Tady je Armando Castaña. Jak už bylo řečeno, v současné době vedoucí jezdec italské mistrovství. Jinak byl 2krát ve světovém finále. Mistrovství Itálie vyhrál v roce 84, 85 a 86. Loni se musel sklonit před Valentínem Furlanetem, který je zde v Žarnovici v roli náhradníka. Ale pojďme se podívat, jak vypadá nominace do té další jízdy, tedy v pořadí do 8. Od vnitřní dráhy André Polen, Německá spolková republika, číslo 4, 8 Pavel Karnas, Československo, 12 Šándor Ujheli, Maďarsko a 16 Vladimír Kalina, takže 2 závodníci ze střediska vrcholového sportu Pardubice budou bojovat s André Polénem a Šándorem Ujhelim. Ujheli jel v loňském roce mistrovství světa poměrně neúspěšně. V semifinále v Rybníku skončil na místě 14. Letos v Myškolci v tom úvodním kole skončil 7. No a když jsme u André Poléna z Německé spolkové republiky, měli bychom si připomenout, že tento muž startuje letos poprvé na krátké dráze. Loni jel dlouhou, ale vše je připraveno ke startu. Trocha nervozity. No a našim se moc start nepovedl, do čeho se dostal Polén. Kalina se teď propracová na druhou pozici, třetí je Karnas a Ujhel je 4. Takže stále vede André Polen, což je trošku překvapení, ale dobře na ní dotírá Vladimír Kalina, který rovněž patří letos k sympatickým překvapením ploché dráhy. Možná si vzpomínáte, před 2 lety ve světovém finále juniorů ve Slaném skončil poslední a mnozí ho odepisovali, potom přišel do Pardubic a stal se zázrak. Vladimír začal získávat důležité body v extralize, podílel se i na zisku titulu pardubických v loňském roce, no a v letošním skončil v předkole v jugoslávském Kršku 2. a v Myškolci v tom kole prvním dokonce 4. a to je pro tohoto závodníka, kterému je teprve 23 let a kterému připravil motocykl jeho bratr, rovněž aktivní, úspěšný plochodrážník, velký úspěch. Poslední kolo, nic se nemění, André Polen 1., Vladimír Kalina 2., Pavel Karnas, 32letý závodník, rovněž z Pardubic, teď jede na 3. místě a 4. Šándor Ujheli a to je pro tohoto závodníka z Myškolce zklamání. Cíl Polen, Kalina, Karnas a Ujheli. Máme tedy za sebou 8 jízd a myslím si, že v našem depu v tuto chvíli bude průměrná spokojenost. Ještě jednou se podívejme na start. Pavel Karnas tam dosti hodně zaváhal. Vidíte ho teď na 4. pozici, no a nakonec vybojoval alespoň ten jeden jediný bodík, takže si pojďme zrekapitulovat, že Tihány 5 bodů, Saidgarjev 3, Hajdu, Žák 1, Polen 4. Takže si zopakujeme, koho vidíme v tejto 10. jazde na dráhe. Je to Armando Castaña, ktorý je na čele. Za ním je Rif Saidgarjev zo Sovietskeho zväzu. Tretí je Šándor Ujheli z Maďarska a 4. je Robert Funk z Nemeckej spolkovej republiky. Ešte 2 kolá majú do cieľa pretekári. Jazdí sa na 4 kolá.
suverénne taliansky reprezentant Armando Castagna, ktorý získava 3 body, 2 body sovietský reprezentant Saidgariev a 1 bod získal Sándor Újhely z Maďarska. Áno, je také poradie, aké sme hovorili pred chvíľou. Armando Castagna, Rhys Saidgariev, Sándor Újhely a bez bodu zostáva Robert Funk. Armando Castagna získal doteraz plný počet 9 bodov. Všetky 3 jazdy, na ktoré dnes nastúpil, vyhral. A tu je zrejme aj zárodok úspechu tohto talianskeho reprezentanta. Vynikajúce štarty. Okamžite po štarte, po niekoľkých metroch sa dostal, ako tu dobre vidíte, o niekoľko metrov pred svojich 3 súperov. A potom im už nedal šancu. Samozrejme, tento taliansky jazdec je skúsený reprezentant a nie je také jednoduché sa pred neho dostať na dráhe. To je on, Armando Castagna. Armando Castagna jazdí za La Favorita, taliansky klub, má 26 rokov a v tomto roku v Abensbergu obsadil 6. miesto. A ak sa mu bude takto v Žarnovici dariť ako doteraz, tak zrejme bude tu na oveľa lepší ako 6. V Lani takisto štartoval a dostal sa až do kontinentálneho finále. V semifinále v Romne skončil 7. a predtým v prvom kole v 89. skončil na 3. mieste. Nás teď zajímá jízda 11. Od vnitřního kraje Pavel Karnas Československo, Zoltán Adorjan Maďarsko, Zoltán Hajdu Maďarsko a Petr Vandírek Československo. Takže si řekněme, že Zoltán Adorjan má zatím plný počet 6 bodů, naopak jeho krajan Hajdu je bez bodového zisku. No a Vandírek s Karnasem ti by opravdu body hodně potřebovali, protože Petr Vandírek má zatím na svém kontě 3 body a Pavel Karnas pouze 2 body. Pochopitelně se očekává zcela jasné vítězství Zoltána Adorjana. Tady se díváme na jeho kolegu Zoltána Hajdu. Zoltán Hajdu si letos vede poměrně slušně i v tom společném mistrovství dvojic Rakousko-Maďarsko. Je zatím s týmem Miškolce na 4. pozici, když jednou byli druzí, jednou 4. A právě Hajdu je velkou oporou tohoto týmu, nazbíral 25 bodů, o ty ostatní se potom podělili Bessermény a Újhely, které rovněž dnes máte možnost vidět. Pavel Karnas v záběru. Vše je připraveno ke startu. Adorjan si hlídal Karnase a podívejte se, jak se úplně suverénně dostává do čela. Na 2. pozici je Hajdu a 3. Vandírek teď útočí na Zoltána Hajdu a zdá se, že se mu to podaří. Pavel Karnas zůstává na pozici 4. To je s prvním kolem. Petr Vandírek je druhý za Maďarem Adorjanem. 3. Hajdu s 3, takže 3 na 3. pozici a Pavel Karnas teď už s velkou ztrátou na místě 4. a myslím si, že do bojů o body nezasáhne. Ten souboj o 2. místo je velice dramatický, ale Vandírek si zatím drží vnitřní okraj dráhy. Je to loňský mistr Československa a letos v tom závodě v Lonigu, tedy v poháru mistrů, obsadil 9. místo. Nájezd do posledního kola a Vandírek v souboji s Hajdu zatím stále úspěšnější, ale maďarský závodník je velice nepříjemný, jde mu o mnoho, má zatím 0 bodů. A tento jeden jediný bod, který by si připsal, by mu pochopitelně na postup nestačil. Mezitím Karnas odstoupil, Adorjan vítězí, kdo bude druhý? Tam to bylo velice těsné, ale je to Vandírek. Vandírek druhý a 3. Zoltán Hajdu, takové je pořadí. Skutečně centimetry rozhodli o 2 bodech pro našeho reprezentanta, člena bývalé Rudé hvězdy Praha, v současné době tedy týmu PSK Olymp Praha, tak se tedy Rudá hvězda přejmenovala. Budeme si na to muset nějakou dobu zvykat. Podívejte se ještě jednou na start. Adorjan se celou dobu díval na Karnase, aby ho nepodjel, no a zcela suverénně. Ako vidíte, tu v Žarnovici sa chystá 13. jazda.
Uvidíme v nej reprezentanta Gerda Rissa z Nemeckej spolkovej republiky, Šandora Ujheliho z Maďarska, Petra Vandírka, nášho reprezentanta a Šandora Tihániho z Maďarska. My máme však pripravený jeden krátky rozhovor. Klaus Lausch je skúseným reprezentantom Spolkovej republiky Nemecko. V 2 jazdách urobil 6 bodov, ale v jednej ani jeden. Takže otázka, čo sa stalo. In 2 Läufe 6 Punkten, aber in 2. Lauf ohne Punkt. Was ist passiert? Ja, ich war also vorhin beim Brühl hinten und er hat mich so hier auf die Seite gefahren. Und der hat mich also regelrecht von der Bahn geschoben. Und Wer? Brühl. Ja. Und das war ein bisschen eine unfaire Attacke. A myslíš si, že to bola ako unfair zaútočenie na jeho osobu zo strany nášho Brhela, ktorý mu narazil do boku? Aber mein Gott, ich habe noch 2 Läufe zu fahren und ich denke schon, dass ich mich qualifizieren werde. Ale ešte mám pred sebou 2 jazdy a verím, že sa kvalifikujem. Tento pretekár bol druhým v roku 1988 vo svetovom finále na dlhej ploche dráhe, takže môže štýl jazdy na krátke, na dlhej dráhe porovnávať. Sie waren im zweiten Platz im Weltfinale auf Langbahn in 1988. Sie können also vergleichen. Was für ein Unterschied, ich meine fahrerisch, ist unter klassische Speedway und Langbahn. Ja gut, das zum Beispiel hier heute, das ist halt das Speedway, wo sehr viel auf den Fahrer ankommt. Napríklad tu je to dané tým, že je to dané predovšetkým na jazdcovi a nie na motocykli tu v Žarnovici. Und auf der langen Bahn ist halt doch das Material sehr entscheidend, wobei der Fahrer selbstverständlich wichtig ist, aber das Material ist da schon mehr entscheidend. Na dlhej ploche dráhe samozrejme je dôležitý aj jazdec, ale predovšetkým rozhoduje materiál. Danke Ihnen für das Gespräch. To je štart 13. jazdy a na prvé miesto sa dostáva Gerd Riss z Nemeckej spolkovej republiky, ktorý v doterajších 3 jazdách získal 7 bodov a spolu so Šándorom Tihánim, ktorý štartuje so žltou pokrývkou hlavy, má taktiež 7 bodov, lenže Šándor Tihán je v týchto chvíľach na poslednom mieste, druhý je Šándor Ujheli, maďarský reprezentant a tretí v týchto chvíľach už druhý Petr Vandírek a tretí Šándor Ujheli. Petr Vandírek získal 5 bodov a ak zajazdí dobre v tých dvoch, má ešte šancu prebojovať sa medzi tú osmičku, ale bude to ťažké. Gerd Riss 7 bodov, ak si pripíše 3, je prakticky vo finále. Nájazd do posledného kola. Poradie sa nemení a prekvapujúco Šándor Tiháni je na poslednom 3. mieste. Takže Gerd Riss si pripisuje 3 body, Petr Vandírek 2 body, Šándor Ujheli 1 bod a Šándor Tiháni ostáva bez bodu. Môžeme si zrekapitulovať bodový zisk po prvých 3 vystúpeniach. Šance na postup majú Šándor Tiháni, ktorý síce teraz nezískal ani bod, ale má celkové 7 bodov. Rif Saidgarev zo Sovietskeho zväzu má 5 bodov. Zoltán Hajdu iba jeden jediný bod a ten už nepostúpi. Andrej Polén z Nemeckej spolkovej republiky 5 bodov. Má ešte šancu Robert Funk z Rakúska 1 bod, nepostúpi. Klaus Lausch z Nemeckej spolkovej republiky 6 bodov, tu je víťaz tejto jazdy. Gerd Riss získal teda 3 body a má spolu 10 bodov, to je už jasný postup. Náš Pavel Karnas iba 2 body doteraz a ten medzi tú osmičku už nepostúpi. Zoltán Adorian získal po 3 jazdách 9 bodov, Bohumil Brhel má 6 bodov, Roman Matoušek prekvapujúco iba 3 body. Romana Matouška uvidíme v nasledujúcej 14. jazde. No a uvidíme v prípade, že by vyhral 2 zostávajúce jazdy, ktoré mu tu v Žarnovici zostávajú do konca. Mohol by sa dostať medzi tú postupujúcu osmičku do finále. Môžeme. Šándor Ujheli získal iba 2 body, Bössermeni je bez bodu, Petr Vandírek má už po 4 jazdách 7 bodov, ten má šancu, Armando Castagna je suverénny, má 9 bodov, všetky 3 jazdy doteraz vyhral a Vladimír Kalina má 5 bodov a ten môže takisto ešte postúpiť. Tu sa už pripravuje
všetko na 14. jazdu, ktorej uvidíme Rifa Saidgarieva zo Sovietskeho zväzu s motocyklom Koden. Vedľa neho bude Zsolt Bösörmény z Maďarska, ktorý nemá doteraz ani jeden jediný bod. Potom Pavel Karnas, náš reprezentant, ktorý má iba 2 body, a Roman Matoušek, ako som už spomínal, ktorý získal doteraz iba 3 body. Včera tu boli niektorí priaznici ploché dráhy trochu prekvapení, pretože Roman Matoušek neprišiel trénovať, netrénoval síce ani Brhle, pretože tréningy neboli povinné, ale všetci ostatní jazdci poctivo popoludní trénovali a pre takýmto dôležitým podujatím zrejme aj to robí svoje. A Roman Matoušek bude mať čo robiť v tejto jazde, aby ju vyhral, aby získal 3 body a mal 6 a mal ešte šancu postúpiť medzi tú 8. A najlepšie vyštartoval Roman Matoušek. Za ním je Rif Saidgariev zo Sovietskeho zväzu. Stále Matoušek a zrejme si veľmi dobre uvedomuje aj sám, že nemá inú šancu iba vyhrať a získať 3 body. Druhý je Saidgariev zo Sovietskeho zväzu, tretí je Maďar Bösörmény, ktorý doteraz nezískal ani bod a teraz má šancu na jeden jediný bodík, ale na ňo útočí náš Pavel Karnas, ktorý má iba 2 body, ale sa mu nepodarilo dostať pred neho až v týchto chvíľach. Naša kamera to síce nevidí, ale už Pavel Karnas je na 3. mieste. Nájazdom posledného kola Roman Matoušek stále na čele, Saidgariev druhý, Karnas tretí. Posledné metre tejto jazdy Roman Matoušek. Prvú jazdu svoju vyhráva dnešného popoludňa, získava 3 body, 2 body Saidgariev zo Sovietskeho zväzu, 1 bod získal Pavel Karnas a bez bodu zostáva maďarský reprezentant Bösörmény. Saidgariev má spolu 7 bodov, Bösörmény má 0 na svojom konte, Karnas 3 body a Roman Matoušek 6 bodov. Tu sa pozeráme zo záznamu na štart tejto 14. jazdy. Tu Roman Matoušek vystrelil dopredu, tak ako by sme to boli radi videli v tých predchádzajúcich jeho jazdách. A nenechal si prvenstvo v tejto 14. jazde už zobrať. Slovo má opäť Pavol Ryba. Pred kamerou máme Gerda Risa, ktorý už postúpil do finále, takže otázka, či je spokojná s Sind schon im Finale im Norden. Sind Sie zufrieden, Herr Žarnovica? Ja, ich freue mich, dass ich es geschafft habe. Habe jetzt 10 Punkte. Hajdu 1 bod, Bohumil Brhel 6 bodů a Robert Funk 1 bod. Vladimír Kalina, který bude stát u vnitřního okraje, pardubický závodník, je tedy na kraji svého životního úspěchu postupu do kontinentálního finále. S 5 body je to veliká možnost postoupit do Nordenu. Stejně tak Bohumil Brhel se 6 body má velikou šanci. A tady se právě díváte na Kalinu v záběru. Hajdu a Funk ti se s letošním účinkováním rozloučí tady v Žarnovici. Odstartováno, Kalina vede, ale Brhel jde na druhé místo a ty dokonce přes Kalinu na první, takže Brhel první, Kalina druhý, třetí Hajdu, čtvrtý Funk. Takové je pořadí v první zatáčce a ve stejném pořadí jezdci najíždějí do zatáčky další a tak také projedou cílem, i když teď se dostal před Kalinu maďarský jezdec Zoltán Hajdu, takže ten je na druhé pozici. Kalina na něj znovu útočí vnitřkem, ale Hajdu je rychlejší při výjezdu. Robert Funk, ten už je naprosto zcela jasně na pozici 4. a když jsem se o něm aspoň takto zmínil, měl bych připomenout, že tento třetí muž rakouského mistrovství loňského roku jezdí letos v barvách našeho týmu Tatry Kopřivnice první ligu. A podívejte se, jak Hajdu se tam doslova prokličkoval mezi Brhelem a Kalinou a dostal se na vedoucí místo, tak to je velice vynikající taktický tah maďarského závodníka, už je v posledním kole, pravda šanci na postup nemá, ale toto se mu opravdu podařilo. Kalina se propracoval na druhou pozici, Brhel jde třetí.
a myslím si, že se už na tomto pořadí nic nezmění, takže si budeme dopisovat. Zoltán Hajdu získá 3 body, bude mít celkem 4. Druhý Kalina, celkem 7. Brhel 1 bod, celkem rovněž 7 a Funk na místě 4. Ten si v této jízdě samozřejmě bod nepřipsal a v celkovém hodnocení má tedy 1 jediný bod. Tak jsme viděli velice pěknou jízdu. Podíváme se ještě jednou. Ano, tady je to krásné předjetí. Hajdu se doslova prokličkoval a tady se podívejte, jak poráží Brhela a poráží i Vladimíra Kalinu. Maďarský závodník z Miškolce tedy získal v této jízdě své první vítězství a tak si trošku spravil chuť po tom nezdařeném úvodu. Je to pro něj jistě veliké zklamání být vyřazen už tady v Žarnovici, když právě se chystal nejenom postoupit do Nordenu, ale také dokonce do světového finále, které se pojede v britském Bradfordu 1. září v sobotu od 19 hodin místního času. My vám z tohoto závodu chystáme přímý přenos. Ale teď se pojďme podívat na další jízdu v pořadí 16. V ní se představí od vnitřní dráhy Zoltán Adorjan, zatím plný počet 9 bodů a postup tedy jistý. 6. Klaus Lausch, ten nazbíral 6 bodů, jeho krajan André Polen z Německé spolkové republiky 5 bodů, i on má velkou šanci na postup, no a Armando Castagna z Itálie 9 bodů. Druhý neporažený jezdec, to znamená, že teď uvidíme souboj Adorjana s Castaňou, který zřejmě rozhodne o tom, kdo si odveze ze Žarnovice zlatý vavřínový věnec. Tady v té žluté kombinéze Klaus Lausch v loňském roce startoval v předkole mistrovství světa jednotlivců, kde skončil 4. Potom ale už první kolo naprosto vypustil a věnoval se dlouhé ploché dráze, kde vyhrál úvodní kolo v Šeslu, v Herxheimu v semifinále byl 6. no a v Mariánských Lázních ve světovém finále, kam se velice chystal, obsadil až poslední 16. místo a bylo z toho velké zklamání. Jinak je Lausch mistrem Německé spolkové republiky z posledních 2 let a letos v tom prvním významném závodě sezóny v Loniku, tedy v poháru mistrů, obsadil velice slibné 4. místo. Nakonec před malou chvílí jste ho viděli v našem rozhovoru v depu. Takže ještě jednou. Adorjan, Lausch, Polen, Castagna, tak vypadá sestava v této jízdě. Takže Castagna nebo Adorjan. Lépe odstartoval Adorjan, druhý je Lausch, Castagna 3., Polen 4. Ale teď se dokonce dostal Polen před Castaňu, který klesl na 4. pozici, takže vede Adorjan, druhý je Lausch, Castagna se přeci jenom teď zase na chviličku před Polena propracoval na 3. místo, ale uvidíme, jak bude vypadat průjezd prvním kolem. S Castaňou to tam hodně zacvičilo, stále se drží 3. pozici, Polen je 4., zatímco Zoltán Adorjan před Klausem Lauschem vedou startovní pole této jízdy. Takže maďarský závodník Zoltán Adorjan si zřejmě jede pro vítězství v kontinentálním semifinále v Žarnovici, vyhrál i první kolo v Abensbergu, to jsme říkali. Snad jenom dodejme, že zvítězil i v populárním Tomíčkově memoriálu v loňském roce, to tedy špičkový světový jezdec. A je neuvěřitelné, jak jsou maďarští závodníci rozježdění, když vlastně mezinárodní sezóna u našich sousedů začíná až později a vlastně vyvrcholení v závodě jednotlivců i mistrovství Maďarska družstev končí až na přelomu září a října. Blíží se cíl, Zoltán Adorjan vítězí, Klaus Lausch 2., 3. Armando Castagna a 4. André Polen. To znamená, že maďarský závodník Adorjan celkem 12 bodů a jasně první. Tolik tedy Každý z pretekárov, ktorý dnes nastúpil na toto kontinentálne semifinále, má už za sebou 4 vystúpenia na plochej dráhe v Žarnovici. Suverénne najlepší je zatiaľ Zoltán Adorjan z Maďarska, ktorý má plný počet 10 bodov. 12 bodov, 10 bodov má Gerd Riss z Nemeckej spolkovej republiky a 10 bodov má Armando Castagna z Talianska. 8 bodov získal Klaus Lausch z Nemeckej spolkovej republiky a potom je tu skupinka jazdcov, ktorí získali po 7 bodov. Šándor Tiháni, Rif Saidgariev zo Sovietskeho zväzu, Petr Vandírek a Vladimír Kalina. Tí ešte nemajú definitívne zabezpečený
postup do finále, budú musieť bojovať v poslednom svojom vystúpení tu na plochej dráhe v Žarnovici. V 17. jazde uvidíme dvoch takýchto jazdcov, ktorí získali 7 bodov. Bude to Sándor Tiháni a Bohumil Brhel. Okrem nich tam nastúpi Pavel Karnas, náš reprezentant, a Talian Armando Castagna, ktorý má už postup definitívne zabezpečený. Všetci vidíme, že maďarskí jazdci jazdia vynikajúco. Sándor Tiháni napríklad s Adorianom, čo je taká zaujímavosť, tohto roku jazdia spoločné majstrovstvá Maďarska a Rakúska dvojíc. Zatiaľ po dvoch závodoch sú s Adorianom na druhom mieste celkovej klasifikácie. V prvom podujatí boli tretí a druhé vyhrali. To sa pozeráme na Sándora Tihániho, ktorý má zatiaľ 7 bodov a reálnu šancu na postup do finále. Všetko pripravené. A štart. Armando Castagna s bielou pokrývkou hlavy sa dostáva na prvé miesto, ale v týchto chvíľach Sándor Tiháni je už prvý. Castagnovi vychádzajú tu v Žarnovici štarty suverénne, trikrát po štarte bol najlepší. V tej poslednej štvrtej jazde nebol veľmi úspešný, skončil až tretí, ale teraz mal opäť štart vynikajúci, ale Sándor Tiháni dokazuje, že je skúsený a v tejto sezóne mimoriadne úspešný reprezentant Maďarskej republiky. Nájazd do druhého kola a už bojujú o 3 bodíky iba traja jazdci, pretože Pavel Karnas má niečo so svojím motocyklom Java a nezíska ani bod. Nájazd do posledného kola, stále Sándor Tiháni, druhý je Armando Castagna a tretí Bohumil Brhel, ale teraz má tam veľké problémy Armando Castagna. To naša kamera nevidela, ale bol príliš rýchly v zákrute a dostal sa na tretie miesto, takže prvý je Sándor Tiháni, má 3 body, Bohumil Brhel získal 2 body a jeden jediný bod Armando Castagna, ale tomuto talianskému jazdcovi to stačí, pretože má 11 bodov a postúpi. Sándor Tiháni má definitívne 10 bodov a to by mal byť takisto postup a náš Brhel má bodov 9. Tu sa pozeráme na štart tejto jazdy, tam bol opäť najrýchlejší v tom štarte Talian Castagna, ale Sándor Tiháni sa na ňo hneď v tej prvej zákrute dotiahol a už ho potom pred seba nepustil. Opäť dávam slovo. Eugen Erban, tréner našich reprezentantov, potvrdil prakticky to, čo sme pred niekoľkými minútami hovorili aj my, že Matoušek nebol na tréningu a zrejme aj to môže byť jeden z dôvodov, nemal pripravený stroj, nemal odskúšanú dráhu. No ale uvidíme, všetko ešte môže byť inak, ak vo svojom poslednej jazde, ktorá bude Roman Matoušek až v 20. teda poslednej jazde dnešného popoludnia, môže všetko napraviť. Ale pred nami je 18. jazda. Uvidíme v nej Zoltána Adoriana z Maďarska, ktorý získal doteraz 12 bodov a je jasným postupujúcim. Už okrem neho bude Riv Saidgariev zo Sovietskeho zväzu, ktorý má bodov 7, takže o postup bude bojovať. Ďalej tam bude Gerd Riss z Nemeckej spolkovej republiky, ktorý získal doteraz 10 bodov, postupy mal byť istý. A Vladimír Kalina, náš reprezentant, ktorý má doteraz 7 bodov a môže sa dostať do tej finálovej osmičky. Všetci 4 pretekári sú už pred tou štartovaciou páskou. Tu sa pozeráme na Saidgarieva zo Sovietskeho zväzu a jeho motocykel značky Goden. To je ten neustále sa opakujúci obraz pred štartom každej jazdy. Pretekári si hľadajú to ideálne miesto s najpevnejším povrchom. A najrýchlejší je sovietský reprezentant Saidgariev.
Zoltán Adorian z Maďarska, Vladimír Kalina je druhý a Saidgariev tam teraz bojuje o tretie miesto s Gerdom Risom z Nemeckej spolkovej republiky. Takže nájazd do druhého kola. Zoltán Adorian, ktorý má už 12 bodov a postup má istý, dá sa, že si pripíše ďalšie 3 a s 15 bodmi bude najúspešnejším jazdcom. A v týchto chvíľach odstupuje Saidgariev zo Sovietskeho zväzu, ktorý končí so 7 bodmi a tomu nemusí stačiť na postup medzi osmičku. A tu je cieľ, Zoltán Adorian 3 body, 2 body má Vladimír Kalina a 1 bod získal Gerd Riss. To znamená, že Zoltán Adorian má 15 bodov definitívne. Saidgariev zostáva so 7 bodmi, Gerd Riss má 11 bodov a Vladimír Kalina má bodov 9. Tu je záznam z tejto 18. jazdy zo štartu. Tam vidíte Saidgarieva s tou modrou pokrývkou hlavy, ktorému sa tam zodvihlo predné koleso. V tej chvíli musel samozrejme ubrať plyn, čím stratil niekoľko metrov a klesol na tretie miesto a neskôr na miesto posledné. Slovo odovzdávame opäť do depa. Stojíme tu spolu s Armandom Kastaňom. Herr Kastaňa, haben Sie gerechnet mit so einem Erfolg hier in Žarnovica? Jízda. Zoltán Hajdu 4 body nemůže postoupit. Šandor Ujheli 2 body rovněž ne ani Žolt Bessermény, který je zatím bez bodu. Ovšem Klaus Lausch, ten nazbíral bodu 8 a je vlastně na prahu postupu. Nutno říci, že bychom potřebovali vzhledem k vývoji situace, aby Klaus Lausch neuspěl v této jízdě, protože v té poslední potom ještě uvidíme Petra Vandírka a Romana Matouška, kteří budou rovněž bojovat o postup mezi těch 8 nejlepších. No a jak jsme tady teď nasčítali, 9 bodů by ještě nemuselo stačit a jela by se eventuálně dodatková jízda o postupové místo, protože v tuto chvíli má 9 bodů Kalina, má 9 bodů Brhel a v případě, že by zvítězil Matoušek před Vandírkem, měli by tedy 4 naši závodníci po 9 bodech a jeli by dodatkovou jízdu, ale nepředbíhejme, teď se věnujeme této předposlední jízdě. Zatím tam ještě má problémy maďarský závodník Zoltán Hajdu, takže se všichni zase vrací zpět. Myslím si, že Hajdu má problémy se spojkou stejně jako v té úplně své první jízdě a bude tedy žádat výměnu motocyklu. Tady se na něj můžete podívat. Zoltán Hajdu, už jsme o něm hovořili, 29-letý závodník, který už v roce 1982 startoval v mistrovství Evropy juniorů, kde ve finále obsadil 6. místo. A nutno říci, že to byl jeden z jeho největších životních úspěchů. Už mu tady právě mechanik přiváží náhradní stroj. Za úspěch lze považovat i 5. místo ve světovém finále dvojic ve 83. spolu se Zoltánem Adorianem. V kontinentálním finále, kam se letos nedostal, byl pouze jednou, a to právě v tom 83. který byl tedy pro tohoto maďarského závodníka velice úspěšný. Už byla řeč o tom, že Hajdu vyhrál první kolo v Myškolci na domácí dráze. Tady ze Žarnovice si odváží jen a jen smutek. Je vítězem třeba Zlaté přilby Rakouska, Zlaté přilby Nizozemska. Teď vidíte zkušený jezdec, ale odstartováno a do čela se dostává Klaus Lausch. Druhý je Hajdu a další 2 maďarští závodníci bojují o 3. místo. Besserman je teď úspěšnější před Ujhelim, ale Klaus Lausch už jede zcela suverénně v čele a to by znamenalo celkem 11 bodů a zcela jasný postup, ale nejenom postup, znamenalo by to i dodatkovou jízdu o 3. místo, a to spolu s Gerdem Rissem a s Armandem Kastaňou. Tak tyto závodníci by bojovali o 2. a 3. a 4. místo, když jasným vítězem je Zoltán Adorian, který dnes ani jednu neprohrál, nazbíral 15 bodů a stal se vítězem kontinentálního semifinále, tedy letos v mistrovství světa zatím ještě poražen nebyl. Takže si zopakujeme: první Lausch, druhý Hajdu, 3. Bessermény a 4. Ujheli. Nájezd do posledního kola.
a mistr Německé spolkové republiky z posledních 2 let, v současné době jeden z nejvšestrannějších jezdců světa, umí jet dobře na krátké, dlouhé travnaté i na těch hřebíčkách v hale na ledě. Klaus Lausch si dojíždí pro 3 body, celkem tedy 11. Ano, už je to tak. Hajdu 2 body, nepostoupí, jeden jediný bod si připisuje Bessermény a bez bodu v této jízdě Ujheli. Takže já vám v tuto chvíli mohu říci, že o 2. místo se pojede dodatková jízda právě mezi tímto závodníkem, kterého sledujete, tedy Klausem Lauschem, Gerdem Rissem, tedy jeho krajanem, a Armando Castagnou z Itálie. Ještě jednou se podívejme na start, který se vydařil právě muži v kanárkově žluté kombinéze, Lauschovi z Německé spolkové republiky, strojnímu zámečníkovi, který jezdí ligu za Liedenbergen, tedy za tým, který se stal mistrem země našich sousedů. V loňském roce měl tento jezdec průměr 4,66 bodu. Liedenbergen se spíše opírá o výkony zahraničních závodníků než o Lausche, tedy než o výkony domácích jezdců, ale i tak je Klaus Lausch špičkovým závodníkem. Vždyť byl už jako junior 2krát ve finále mistrovství Evropy. Už jsme hovořili o jeho úspěších na dlouhé ploché dráze, no a v mistrovství světa jednotlivců se probojoval už 2krát do kontinentálního finále, no a teď letos po 3. Startoval i ve světovém finále dvojic, s Rissem startoval 3krát ve světovém finále na dlouhé ploché dráze. Tam s trojkou odešel smutný Zoltán Hajdu, pro kterého letošní účinkování ve světovém šampionátu skončilo právě tady v Žarnovici. Motocykly se ihned po skončení té poslední jízdy odstavují, aby byl brán vzorek metylalkoholu, zda se nepřidávají do něj některé nedovolené směsi, aby jel stroj rychleji. Většina závodníků si na to pochopitelně dává pozor, takže těch případů, kdy se stane zkouška pozitivní, je minimálně. S 5 sledujeme Roberta Funka z Rakouska a to už vlastně je nám avizována ta poslední jízda, která nás bude velice, velice zajímat, protože se v ní představí právě s 5 Robert Funk, ten bude stát u vnitřního okraje, rakouský jezdec, ale ten už šanci na postup nemá. Dále ovšem bude stát vedle něj Petr Vandírek 7 bodů, Roman Matoušek 6 bodů a André Polen, Německá spolková republika, ten zatím nazbíral 5 bodů. Ani tento jezdec v případě vítězství už postoupit nemůže, ale popravdě řečeno také jsme ani nečekali, že by se tak stalo. Už byla řeč o tom, že výkon Romana Matouška je trochu zklamáním, snad se tedy podaří v této jízdě Romanovi zvítězit a znamenalo by to tedy, jak už jsem říkal, tu dodatkovou jízdu o postup do kontinentálního finále. Jezdci jsou připraveni, ve hře je pochopitelně i Petr Vandírek. Pokud by Petr zvítězil v této jízdě, měl by bodů 10 a jistý postup už bez té dodatkové jízdy. Takže se dívejme a velice pozorně. Odstartováno. Matoušek jde do čela, druhý je Vandírek, to je slibné. Funk je 4. a Polen 3. Tak vypadá pořadí v této jízdě zatím a zdá se, že je vše v naprosté pohodě, protože Roman Matoušek už si vytvořil drobný náskok. Pozor, ale na Polena, ten teď předjel Vandírka. Tak to je neuvěřitelná škoda. Petr Vandírek by získal tak jeden jediný bod a to by nestačilo, ale opět útočí na Polena. Kdo bude rychlejší? Zatím Polen. Zatímco Roman Matoušek už jasně vede a jde si pro 3 body, které nutně potřebuje k tomu vytouženému postupu. Počítali jsme s tím, že při přenosu z Bradfordu uvidíme Romana Matouška ve světovém finále. No a vidíte, co se všechno může stát už v kontinentálním semifinále. Stačí 1, 2 zaváhání a je po naději poslední kolo. Matoušek první, ohlíží se, kde je Vandírek. A Vandírek je až 3. Tak to je neuvěřitelná smůla. Funk mezi tím odstupuje. André Polen si udržuje druhou pozici a odsunuje Petra Vandírka do propadliště. Roman Matoušek vítězí, to je jasné. 3 body, André Polen 2 body, Petr Vandírek 1 bod a jsme moc a moc smutní. Funk mezi tím v klidu a v pohodě dojíždí pomalým tempem, ani nakonec neprojede cílem, odstaví motocykl a půjde do depa pěšky. Takže my teď vrátíme slovo do Prahy a s konečnými výsledky vás samozřejmě ještě seznámíme. Tak tedy Roman Matoušek zabojil.